Takže jdem něco vyzkoušet. Ano, tohle je Bloody Treplet. Effects Ultra, Gore On. Nevím no, asi nejde dát jiné, jiné rozlišení. Kdyby dal Play Online. Ale to jsou jenom Local Players, jo. Tak, nyní budu host. Dáme si Word 1, mod Adventure, password, nic, start. Tak, přesně tohle mám rád, takže se do toho pustíme. Takže tahle ta hra je taková klasická skákačka, akorát už jsem to určitě jednou nahrával, myslím z kapy. A jsou tam prvky gore, prostě musíte se vyhýbat těm věcem, nebo skončíte na srač, teda snak. Ano, na takovéhle krvavé šmouhy. A don't jump, přesně neumím číst. V jednom je to docela nuda, ale tak říkal jsem si, že když je to pokus na OBS, můžu aspoň chviličku nahrát. Tak, jedeme dál. Bum. Já už jsem tyhle ty mapy hrál, už jsem trošičku naskillený. Hop, hop. Jo, takže doufám, že nikdo nebude naštvaný, třeba že to umím a oni ne. Protože já nejsem zas tak dobrý. Tak, tady znám. Já už jsem vážně rád tyhle ty začáteční levely, takže. Ne! Takže tím nechci říct, že to umím hrát, jasně. Tak, musím to vypočítat. Tak, hezky. Bum. Dobrý. Tak, pěkný, pěkný, pěkný! Harfel se dostal nahoru, jdeme na to, dál. Ne! Zpátky nechci. Nahoru, nahoru. Tak. Takže tady. Jo. Hop, hop. Hop, hop, hop. Ups. Dobrý, dobrý. Ne, asi v placách. Takže jdeme na to, tady musíme. Tak. A sem. Já jsem vždycky pak chodil tam, ale já jsem šel vlastně zkratku, že jo, takže to nemá cenu. O, dobrý, dobrý. Tak. Tak, tak, tak. Hop. Ty vole. Ne! Debilní ostny. Jedno jsem se naučil v téhle hře, nespěchejte. Dobrý. Jsme dál. Co mám do jakého levelu se dostanu. Takže tady vím, že je taková tajná chodba. Placák, ne asi, skill. Ne, to jsou začátečnický dovednosti. A štěstí. A štěstí začátečníka. Ty vole, no tak. Harfaeli. Ty vole, to bylo těsně. A teď ho? Oh. Dobrý, dobrý. Tak. Jedna, dva, tři. Dobrý, dobrý. Jo! Ne asi, jedem dál. Tohle ty jsou ještě docela lehký, tyhle ty levely. Jako říkám docela, protože pro někoho určitě lehký nejsou, ale já věřím, že mě už to nedokážu překvapit. A druhá část. Ty ve, jak to uděláš? No, to mě poser. A! Teď je, skrčit se. Tak, skočit, skočit. Hop, a teď. What the hell? Jak to? Dobře. Uděláme z toho někdy picí hru, jo? Ty vole, ne! Kdo umře, tak pije. Budu ožralý. Jo! Hop.
Ty vole. Wow! Ty vole. Soundtrack je úplně úžasný. Vážně se mi hrozně líbí. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ne! Ty vole, jak to mám dělat? Nesekej se. Ne! Mám plán. Vylezem. Jo, jo, přesně. Ne! Obrácím. Jo! Captain Timo on duty! Tak, skrčit, skočit, skrčit, skočit, skrčit. Fajn, tak ještě jedno. Skrčit. A jako... Dobrý, skrčit. A tohle se jako dá udělat jak? Dobrý. No, teď je to moc vysoko! Jak to mám asi přeskočit? Dobrý, dobrý. Nenech se rozhodit, kuro. Jo! Ne! Ne! Potřebuji svůj tým, který by umíral a zvedal mi sebevědomí. Tak. Fucking hate this game. Dobrý. Začínám být nasraný. Dobrý. Ty vole, jedna se točí rychlejc, jedna pomalejc, vypočítat. Calculated! Ne! Vím, jak to udělat. Hop. Oh, oh. Hop. Ta skur! Ne, já jsem tam... No a jak... Dobře, dobře. Word 2 už je trošičku těžší, jak vidíte. Tak. Hop. Dobrý. Ne! I hate this. Jada! Nejkrásnější je, že můžete vypnout krev a okamžitě se z toho stane hra jakože pro děti. Taková ta stará skákačka, kterou jste hráli ještě na starých Windowsech. Nesekej se. Arfaeli. Nejde, už přestávám dát pozor, musím se soustředit. Soustředit se rovně. Kalkuluj! Fail. Fajn, ještě jednou. No tohle není možný už. Kuro! Kuro! Dobrý. Na chvilinku. Jo. Díky. Tak, co tady? Láva. Pěst. How the fuck am I supposed to do this shit? Jo, dobrý, takže tady můžu chvilku posečkat.
Ah, já to vyhrál, výborně. Tak, co teď? Jsem. Jo, a počkej, tam jsou. Tam jsou ty ozubený kola. Tak, výborně. Nevadí, nevadí. No tak, červený, jak se jmenuješ? Ono to je na Steamu napsaný, jak se jmenuje. Jo! Jedem dál. Tohle mi šlo vždycky, no tak. Já jsem debil, ty vole. No tak červený. Ticho, ticho, nerušte mě, nesmějte se. Proč tohle dělám? Kalkuluj, kalkuluj. Ale tohle už prostě není možné. Ah, I am I supposed to do this? Dobře. Vy se furt smějete, že jo? Ne. Chudák, ty jo. No to prostě je všechno. Kalkuluj. Tohle prostě je ale už, no tak, ruky. Něco mi lítá před křichtem, proto to mrvím. A teď začalo pršet dokonce. Nevadí, nevadí. Vadí. No tak. Už toho bylo dost. Už mě bolí prstíky lidi, asi už to ukončím. Kašlu na vás. Vy se akorát smějete a vůbec mi pomáháte. Bych potřeboval nějakého parťáka. Policie! Beru do ruky myš! Já už jsem zapomněl, jak se to hraje. Dobrý, už mám... Už zase mám ten grif, už vím, jak skákat. Dobrý. Ale... Já už jsem na to přišel, ono to je, je to podvod. Ono to vypadá jako, že to je stejně daleko od sebe, ale nej! Nej! Věřte mi! Vás to asi musí hrozně nudit, jak mi to nejde.
Ty skurvená keramice, proč se tam furt stočíš takhle hnusně? Už nechci hrát. Prdě, nej tomu dělat. No. Dobrý. Je, moc dobře si pamatuju, když jsem viděl PewDiePie hrát tuhle tu část. Přesně tak to dopadlo. Myslím, že stejně jako on skončím tady. No teď ale prosím tě, už jsem tam byl do hajzlu, už kurňa fix. Ale znám grif, už znám ten grif. Ne, neznám. Už moc krve na začátku, až moc krve hned na začátku, to není dobrý. Já končím. Já končím. Já vážně končím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte kliknout na like, sdílení, odběr, napište mi nějaký krásný komentář a pokud bude o toto video zájem, tak natočím další díly, ale jinak ne, jako, jinak na vás seru prostě. Debilní hra, debilní hra! 那是谁有秘密？